Dobrý večer. Vítejte v aréně u jedné z nejsledovanějších politických diskuzí. Ještě pořád. Tady u nás na Barrandově. Já vám představím dnešní hosty. Tomio Okamura, šéf SPD. Dobrý večer. Dobrý večer vám i divákům. Vojtěch Munzar, ODS, poslanec za ODS a poměrně viditelná tvář. Dobrý večer, pane Munzar. Dobrý večer. Tak a další hosté, dva. Barbora Kořánová za hnutí ANO. Dobrý večer. Dobrý večer. Bývalá poslankyně a zastupitelka města Plzně a Jan Wolf. To jste vy. Jsem Kořanová, poprosím. Kořanová, pardon. Já jsem dřív párkrát spletl paní Pekarová Adamová, Adamová Pekarová a Mračková Vildumecová, tak teď už si budu pamatovat i vás. Děkuju, jste hodnej. Pan Jan Wolf, KDU ČSL, dobrý večer. Dobrý večer. Tak, paní Kořanová, já se přiznám, že začínám být trochu hysterický. Jo. Ta situace, samozřejmě mluvím o covidu, jo. Ta situace je v podstatě úplně ta samá, jako předchozí rok. Akorát na rozdíl od předchozího roku se zdá, že bude možná kulminovat v ještě horší. Jo. Bezradnost vlády, kterou vede Andrej Babiš, tu jsme tady kritizovali mnohokrát. Vy ne, vy jste představitelka hnutí ANO, ale já ano. Nově nastupující vláda, zdá se, že na tu situaci v tuto chvíli nějaký zvláštní recept nemá. Jo, pokud si vemu vyjadřování představitelů té nastupující vládní koalice ke covidové situaci, tak slyším, že je potřeba očkovat, proti tomu nic, to je samozřejmě v pořádku, až na to, že tu situaci teď neřeší, to řeší až za několik týdnů. A v podstatě nic jiného neslyším. Vyjma toho, že lockdown není potřeba, až na to, že u toho jednání o tom, že není potřeba, nebyl ten virus. Protože jinak si dneska tu hádku ve vládě představit nebo vysvětlit nedokážu. Serval se tam Adam Vojtěch s Janem Hamáčkem, přidala se do toho paní Svrčinová, ministr školství. Jsme jako nepoučitelní, když jsem to takhle shrnul, nebo jako proč? No tak v první řadě já bych řekla, že nejsme úplně ve stejné situaci, jako jsme byli loni. V nemocnicích není zdaleka takový počet lidí a máme víc než 70% proočkovaných. Ta riziková skupina 65+, tak tam je to 84%, tak jsme v trošku jiné, nechci říct lepší situace, protože, jak vy jste řekl, že jste hysterický, já začínám být také hysterická, hlavně z toho, že hodně lidí ta opatření nedodržují. Já neříkám, že vláda udělala všechno na 100%, určitě nějaké chyby byly. Ale určitě bych to nesrovnávala s tím minulým rokem. To očkování je velmi důležité, apeluji na každého. A myslím si, že máme i v tom očkování my dva stejný názor, protože vy jste pro povinné očkování a na rozdíl od některých svých kolegů také. Ano, já se přiznám, že rok a půl trvající boj s covidem, který zcela evidentně devastuje jako naší společnost, ať už vzdělávání a tak dále, nevidím tam jiné cesty než povinné očkování nebo prostě masivní získání protilátek, které ovšem jinak než očkováním získat jako nejdou. A nebo taky promořením, ale to pak bychom řekli, no tak prostě někdo umře. No. Tak v téhle chvíli víme, že to očkování ten vir nezastaví. To tak prostě je. Víme, že i očkování se mohou nakazit, byť samozřejmě ta nakažlivost pak dalších lidí a blízkých je nižší a x dalších. Jasně, jako ale nejsme epidemiologové, tedy spíš o postup toho státu. Jo. Jako dnešní hádka o nouzovém stavu, to jsme jako nemohli být připraveni. Já spíš nerozumím tomu, proč se toto proklamuje na sociálních sítích. Já nechápu, proč tedy pan Vojtěch to nepřinese na vládu a pak není nějaká tisková konference. Mně to přijde logičtější. Já mám spíš pocit, že lidi, a nejenom lidi, ale i politici ostatní právě jsou naštvaní, že tomuhle dochází na sociálních sítích i ty přestřelky mezi jednotlivými ministry. To se mně jako občanovi nelíbí. To je prostě špatně a s tím já naprosto souhlasím. Jo. Další věc je ale, že zase nerada bych vedla jako debatu, epidemiolog nejsem lékař, o tom, jako jestli přichází pozdě nebo brzo. Myslím, že to je adekvátní k ostatním státům Evropské unie, takže to není nic. Pane Munzare, za ODS, no to je úplně stejná situace, jo. Já od vás slyším, že nechcete postupovat formou lockdownu, tedy to jsem viděl ten anti-covid tým prohlášení, který je týden starý nebo 8 dní starý, jo. Tak předpokládám, že v té době už vaši odborníci jako věděli, co se bude dít, nebo dalo se to predikovat. Mně stačí poslouchat tady profesora Primulu a další, kteří sem chodili a ty čísla v podstatě směřují k tomu, co oni predikovali už před 2 týdny. Vy jste vydali minulý prohlášení, že lockdown nechcete bavorskou cestu, nechcete rakouskou cestu, že nechcete dělat jako vůbec nic a považujete očkování za dobrovolný. Pořád to považujete jako za v pohodě tu situaci? Takhle, polemizoval bych tam s jednou částí to, co jste říkal, že nedělat vůbec nic, to není pravda. I
zřejmě budoucí ministr Vlastimil Válek řekl některé teze, které bychom chtěli udělat. A jaký? Tak jedna mi to řekněte. Jedna z nich je třeba uznávání stále PCR testů, protože... Pro vstup do těch restaurací. Pro vstup ke základním službám, protože nám třeba i mě osobně se zdá velmi divný a ukazuje to, že třeba vláda v tomhle tom nepostupovala úplně správně, když předpěčovala lidi o tom, že očkovaný znamená bezinfekční. Ne, to, ne, to ne, ukazuje, pane Muzere, to není pravda. Takhle, v té době, počkejte, nezlobte se. Počkejte, tohle není pravda, jo, to, co říkáte. Tohle říkal profesor Blatný, nebo docent Blatný, když dělal ministra zdravotnictví. Potíž je v tom, že tehdy nebyly studie, které by opravdu tohle dokázaly. Teď ty studie máme a víme, že to tak prostě není. To, že v té době odborníci to opravdu netušili, že bude relativně snadné pro očkované lidi ten virus přenášet. To je jako fakt. A to bych teda jako teď nedával za vinu docentu Blatného, byť teda nejsem jeho příznivcem. Jo. Já bych to s dovolením dořekl. My to očkování vidíme podstatné zejména u těch rizikových skupin, protože smysl toho očkování je zejména u toho, že snižuje rizikový průběh toho covidu u rizikových skupin. Jako na matematicko-fyzikální fakultě vysvětlovat, co jsou to zlomky, to přeci všichni víme. Já se teď ptám, co teď je potřeba udělat, jo? Dobře, já to vemu z jiného úhlu pohledu. Z krátkodobého pohledu je potřeba, aby se podařilo i tu péči o ty nemocné přenést už i na praktické lékaře. Je zde možnost podávání protilátek. Zkrátka, my musíme eliminovat to, aby byly zahlceny nemocnice. Soustředit se na doočkování rizikových skupin, případně na třetí dávku. Takže to chcete teď jako promořit, jo? Jakože teď budete uznávat PCR testy v těch kinech a tohle, v restauracích necháte to běžet, jako přirozeně se promořovat a zrychlíte očkování. PCR test zaprvé by měl vám ukázat, že jste v tom okamžiku bezinfekční, i když jste neočkovaný. A tady skutečně nefunguje to a je potřeba to lidem na rovinu říct, že očkovaný nerovná se za každou cenu bezinfekční a na druhou stranu neočkovaný není automaticky infekční. Dobře. A to rozdělení právě zajišťují PCR testy, které naše anti-covid tým chce, aby se to uznávalo. Za druhé, je potřeba, protože všichni víme, že PCR testy v některých laboratořích trvá jako velmi dlouho, než člověk dostane výsledek, takže když se uznává 72 hodin, tak někdy dojde ten výsledek až třeba za 48, za dva dny, což samozřejmě... Myslíte, do 48 hodin je to jako normální, takhle ta lhůta je stanovená. Já to mám i z vlastní zkušenosti, teda u svého příbuzného, kdy to bylo jako absurdní, kdy to přišlo teď o víkendu někdy po... To je jedno, jo. Je to otázka kapacit těch laboratoří, aby ty výsledky byly daleko. No dobře, ale teď... Počkejte, ale tohle to jsou politické proklamace. Teď, co je potřeba udělat teď? Já nevím, ty volby už skončily, ne? Ty volby skončily. No. Ano. Tak co je potřeba udělat teď? A další věcí, která je potřeba si říct, že tady skutečně je spousta lidí, kteří sice covid prodělali, ale neprodělali ho, takže na to mají ten správný papír neoficiálně. A mají třeba dostatečné množství protilátek a bodečnou imunitu. A já si myslím, že skutečně bychom měli pane Wolfe, prosím vás, tohle úplně taky jiný představitel koalice Spolu. Jo. Já jsem teda tady slyšel na otázku, co je potřeba udělat teď. Teď zarazit šíření toho viru, zarazit desítky tisíc nakažených denně, nějakým způsobem zareagovat, protože víme, že ti, co se nakazí teď, dnes, tak do 10 dnů se část z nich objeví v nemocnicích. Já nemusím být matematický genius, abych teď při počtu hospitalizovaných zhruba 5 000 nebo blížící se 5 000 neviděl, že zhruba za 4 000 hospitalizovaných končí kapacita českých nemocnic. To znamená, v tuto chvíli je potřeba něco dělat. Tyhle ty řeči o tom uznávání protilátek a urychleném očkování, to je všechno pravda. To je všechno pravda. Akorát, že to neřeší ten problém teď. Já myslím, že když se podíváme do Rakouska, tak je nám jasný, že začíná být fakt zásadní problém. Já jsem měl přijít do Rakouska, nejedu tam z logických důvodů. Vás tam nepustí. Je tam nepustí prostě a kolegu, co tam je, tak nepustí asi zpátky do Čech.
z Vídně. Takže prostě bohužel. A my tady budeme muset zřejmě postupovat dost podobně. Tím nechci, aby tady byl totální lockdown, jako byl před rokem. To asi nás úplně nemůže minout. Ale něco prostě, se udělat musí. Něco se musí udělat, přesně tak. Ta věc je, že školy, je nám asi všem jasné, podle těch výsledků, statistiky, že děti, když jsou nemocní, tak relativně to snáší dobře. Takže já jsem proti tomu, aby se zavíraly školy. Ale zřejmě zde bude muset dojít k tomu, že se zavřou nemocnice, zavřou se domovy s pečovatelskou péčí, nebude možno prostě návštěvy. Budeme to muset takto jakýmsi způsobem selektovat, protože... Budeme tomu čelit teda tím očkováním, jo? No očkováním, ale z těch čísel jasné, že nad 65, na 70 po druhé dávce je potřeba mít třetí dávku. Já tomu rozumím, akorát... Akorát tady to, co říkala paní Kořanová, prostě jako úplně nesedí. Ona měla pravdu, ale ne úplně celou. Jo? No. 70% populace je naočkovaná. Akorát opravdu ty, kteří se očkovali první, se z kategorie očkovaní přesouvají do kategorie neočkovaní, to, protože už uběhlo 6 měsíců od té druhé dávky a tam podle těch nových studií nejen, že se zjistilo, že ti očkovaní to mohou přenášet. To vědci popravdu před tím půl rokem nevěděli, ale také se zjistilo to, že ta obranná schopnost prostě klesá. Hrozně rychle. Jasný. Ne, tak je dobře, že se plánuje prostě ta třetí dávka, zvláště u těch pacientů. A tímhle to vyřešíme? Tím to nevyřešíme, tím zpomalíme ten stav a to, co jste říkal, že naše zdravotnictví je schopno absorbovat 10 000 pacientů. Dneska jsme zhruba na těch 5 těch vážných a já jsem se dneska bavil s panem Filipem, byl tady u vás, což je vlastně náš takový jako mluvčí, ano. Protože navíc je i lékařem na covidovém centru v Krtské nemocnici. Ano. A on říká jednu věc, lockdown aktuálně to nevyřeší. To je prostě věc, která je mimo. Na druhou stranu právě to, co jsem vám říkal, tak jsme se bavili, říká prostě, my se musíme zaměřit na dvě skupiny. Aby děti a do těch 20 let, ti, kteří jsou málo jakoby pravděpodobní, že by měli nějaký těžký průběh, nesmí se stýkat s na 60. To je jedna z věcí, které jsou neskutečně důležité, protože tam ten přenos je dnes největší. A samozřejmě to očkování třetí dávkou je naprosto důležité. A pak je ta otázka, já nechci říkat, že jsem pro povinné očkování. Jo. Myslím si, že to je i špatně. Ne, na druhou stranu, podívejte se na Španělsko, Portugalsko, tam je očkovanost 85 až 90%. Jenže, počkejte, ale melete hrušky s jabkama. No. Rakušáci řekli, že chtějí povinné očkování, což je zřetelný, že oni to taky nezavedou, ale tím od 1. února. Jo, je zřetelný, že oni prvním to taky, únoru. Nebo 1. únoru. Oni to taky nezavedou, to je jasný, ale vystraší tím dostatečné množství lidí, aby se šli očkovat jako dobrovolně. Španělové mají jinou situaci, ty mají drasticky špatné zkušenosti s očkováním proti dětské obrně, protože generál Franco to prostě se na to vykašlal a opravdu každá rodina má ve svém okolí někoho, kdo tím byl postižen a zasažen. A oni jsou prostě disciplinní a hlavně věří svojí vládě a věří svému zdravotnictví. Tohle všechno u nás jako není. Jo. No. Pane Okamuro, hlejte, já vím, že my se v otázce jako covidu střetáváme pořád, jo, ale musíte i sám uznat, že to je jako blbý. Teď ta situace, že to fakt jako není dobrý. No tak samozřejmě, že vidíme a my jsme to upozorňovali, že ty plošná opatření nejsou řešením, lockdown není cestou a výsledkem toho současného stavu je právě ta zmatečnost a nesystémovost, co tady předvádí přeci vláda. A máte pravdu. Která? No, v obě. Tady máme jednu vládu, je tady pouze Babišova vláda. No, ale je jako pravdou, ta nová, teda moc... Ale je jako, pravdou, ne, no to jsem, ale to jsem chtěl dodat, no, že je pravdou, že to, co předvádí ty výkřiky, ta nastupující, formující se vláda, například tady člen expertního týmu, tady koalice Spolu, pan Hajduch, který prostě vybízí k zavření škol na 14 dní, to, že, anebo pan profesor Válek, který má být za koalici Spolu ministrem, před volbama jste slibovali, že nebude logo. Lockdown a on potom vybízí k lockdownu neočkovaných, no tak je vidět, že vy jste úplně bezradní. A já přijdu teda jako k tomu našemu. Tak zaprvé SPD nepodporuje vyhlášení nouzového stavu i tu diskuzi, no kterou tady rozvíjí vláda. Druhou věcí je, co je potřeba udělat. Vrátit možnost bezplatného testování, protože bez zapojení občanů a bez motivace občanů, aby si kontrolovali taky zdravotní stav, samozřejmě, aby to bylo zdarma, že jo? No tak to samozřejmě se k tomu výsledku nepohneme. Další věc je zacílit na ohrožené skupiny. To
říkám od začátku. Praktický lékař musí mít dispozici léky, dnes to tak není. Musí být rizikovým skupinám umožněno testování na protilátky, protože to je zásadní pro vyhodnocení zdravotního stavu. A četl jste, pane Okamuro, to, že se stoupajícím počtem nakažených a se stoupajícím počtem lidí, kteří mají problémy, samozřejmě ty léky logicky dochází. Oni jsou také poměrně nákladné, takže ty monoklonární protilátky a takovýhle, tak to je sice dobrý, akorát ono to opravdu už dochází. No já vám to upřesním, pane každý, řediteli. Ne, každý zdravotní systém, ať už počet lůžek nebo množství léku, narazí vždycky na svoje kapacity tím, že na ně vrhneme příliš velké požadavky. Jo. Příliš velký počet lidí, příliš velký počet lidí na lůžka, příliš velký... Pane řediteli, já bych to teda dořekl, pojďme tedy upřesnit ještě ty návrhy. Takže dneska praktičtí lékaři, protože bohužel nejsou motivováni zdravotní pojišťovny, oni jsou motivováni pouze k očkování zdravotními pojišťovnami, tak nepracují logicky dostatečně, když by chtěli s těmi rizikovými skupinami. Je potřeba nejenom jim umožnit testování na protilátky, aby se vyhodnotil ten stav těch rizikových skupin, což je zásadní, ale také, kde jsou například přípravky, aby byly předepisovány na posílení imunity. Jo, ty rizikové skupiny na to nemají peníze. Jasně, no tak jasně, že na to nemají peníze. A teď by se mělo udělat co, protože nějakým způsobem se to zarazit musí. Má se to tedy nechat být, jak mi tady teda říkal pan Munzar, no budeme očkovat, nějak to zrychlíme trochu a nějak vás, to jako dopadne. No. Vás, já už jsem vám to naznačil. Já opravdu, mě tady nedávejte vinu, my jsme opoziční strana, my jsme celou dobu říkáme naše návrhy řešení, aby se zacílila ochrana. Teď, když to znova po roce spackali ty stejní lidé, tak SPD to tady má teďka říkat, co teď, proto já říkám už, my říkáme už přes rok. Zacílte opatření na rizikový skupiny, ten věrta je, bude, musíme se s tím naučit žít a ministr Vojtěch se po roce vrací se stejnými chybami a se stejným výsledkem, takže za to opravdu SPD odpovědnost nemá. A já vám říkám a opakovaním říkám, co mají dělat. A má to krátkodobý řešení teď? Bez sebezapojení lidí, bez motivace lidí, aby si sami také mohli kontrolovat zdravotní stav, tak se to plošně samozřejmě zvládnout nedá. A v okamžiku, že zrušíte testování PCR testy, antigenní testy, zdarma by se to mělo vrátit. A to, že vláda zapomněla objednat dostatečné množství antigenních testů, a to já vám říkám informaci, protože my tam máme člena za nás je tam jeden, za opozici je tam jeden člověk, náš poslanec Vích, a prostě je to interní informace. Kde v té radě vlády pro zdravotní rizika, jo, nebo? No, v tom krizovém štábu. Jo, v tom krizovém štábu. A vláda, ale on je tam jeden z desítek, a já vám řeknu fakt, který v televizi nezazněl, já to zopakuju. Vláda zapomněla objednat dostatečné množství antigenních testů, proto zrušila teďka to testování pro ty lidi zdarma, a proto se taky mimochodem dostáváme do těchto problémů, protože lidé, když se nemůžou otestovat, nejsou k tomu motivováni. No tak samozřejmě se ta situace plošně... Ale teda takhle. Jste zase rudej. Pan Okamura se tady... Ale to je dobrý, když se pan Okamura vytočí. No, ono teda vždycky vytočí zástupce KDU. Já nevím, proč. Tak to bych teďka zrovna neřekl. Ne? Ale znova říkám, vraťme se k uznávání. Je potřeba jako ve Švýcarsku začít uznávat protilátky, uznávat negativní test, zapojit celou společnost do toho, aby si mohla taky kontrolovat zdravotní stav. Takhle, paní Kořanová, neříkáte pravdu. Já nevím, jo, ale mě... jak ty čísla vidíme všichni. Ne, já jenom prosím, neříkejte, že testy, neříkejte jako spojení testy zdarma. Nikdy nic není zdarma, vždycky to někdo zaplatí. A já říkám, že prostě nechápu, proč jako daňový poplatník, já bych měla někomu platit test, aby mohl jít na diskotéku nebo do restaurace. Nezlobte se na mě. Další věc je protilátky Švýcarsko, ano, ale uznávají se na vlastní náklady, stojí to téměř 2000 korun a platí to jenom pro občany Švýcarska. To je jedna věc. No, a protilátky, tomu nerozumím, čem je problém. No, i nejvyšší správní soud. Republiky. No, ale je to nesmysl. Nebo to máme chtít pro nějaký migranty. Uznávat protilátky jako vy si taky necháváte měřit prostě protilátky, když se povinně očkujete proti tetanu, nenecháváte, ne? Nebo já nechám. Dobře, počkejte. Případ tetanu je 10 let prověřená vakcína, to je trošku něco jiného. Jo, tak jako tetanu. Počkejte, ale další téma. Mluvíme o tom, jak to vyřešit tu situaci. Dobře, tak to počkejte, ale můžu mít dotaz. Jedním jediným způsobem očkování samozřejmě, ale pak je to ta odpovědnost těch lidí, teď my přece nemůžeme jenom spoléhat na stát a na politiky. Pouze očkování se nevyřeší, asi nevidíte situaci v Rakousku. Já jsem neřekla pouze v Rakousku je lockdown pro očkovaný, takže to jako dobře, pravda. Můžu další téma. Počkejte, pane Okamuro, dobrý. Další téma, jo, protože teď se tady pouštíme teda do takový tý předvolební diskuze, co by se mělo. Já jsem se to jako začátek snažil vést, co se má udělat jako teď, ale sklouzli jsme teda do toho, co by se mělo, ale to už máme zkušenost rok a půl, že tahle ta diskuze nikam nevede, jo. Tak já teď ten nouzový stav. Nevede. No jo,
nouzový stav. Jo. Dneska s tím přišel Adam Vojtěch, dokonce hlavní hygienička, což je on náměstkyně a z logiky věci je odpovědná za epidemický stav, z logiky věci. Já neříkám, že všechno může zařídit, že všechno má na to kapacity, peníze a tak, ale za to z logiky věcí odpovědná. Tak ta udělala teda obrovský veletoč dneska, když řekla, že chce povinné očkování, to je to, chce nouzový stav a zavedení lockdownu. To je jako obrovský veletoč, na mě to působí jaký to alibistický, že pokud to nesplníte, tak já už od toho dávám ruce pryč. To na mě teda působí. A ten nouzový stav je otázka, proč? Jo? Je to proto, že se opravdu zapomnělo objednat ty testy do těch škol? Je to tak. Já jsem slyšel šéfa státních hmotných rezerv, pana Švagra, který říkal, že opravdu teď ta první vlna testování ve školách vyčerpalo sklady státních hmotných rezerv. A teď tam prostě nic nemají. Jo. A výběrový řízení normálně trvá nejméně 40 dnů, což už se prostě teď aktuálně jako nestihne. A nebo je to opravdu příprava na lockdown, ten nouzový stav, protože bez nouzového stavu to nejde udělat. Takhle myslí ministr zdravotnictví. Já to, na to nedokážu odpovědět, myslím, že nikdo z nás, já to opravdu znám jenom z médií, ze sociálních sítí, podle toho, co vím, tak paní Svrčinová mluvila o tom, že se budou bavit o možném lockdownu, že se budou bavit o nouzovém stavu, pak ministr Vojtěch, ale i ona vlastně mluvili o tom, že to je kvůli povolání mediků při pomoci s covidem a tuším, že i pan premiér řekl, že prostě se o tom budou bavit na té vládě a ta vláda že to je, probíhá právě. Že ty medici, to je opravdu jako neuvěřitelný. Jo. A o tom vůbec neviděl ministr školství, co jsem pochopil, který je odpovědný zase za úroveň vzdělávání. Za druhý, oni už takhle jako rok a půl chodí do školy jenom s přestávkama a jde o studium medicínské. Jo. To znamená, to za třetí teda opravdu hejtmani zatím nehlásí žádný problém, co jsem pochopil. Že nikdo nežádá o stav opravdu, máte pravdu, já bych to opravdu nechala až po té vládě, jako na čem se dohodnou. Oni většinou i minister školství s ministrem zdravotnictví mají nějaký přestřelky na sítích a pak ve finále se na něčem domluví. Já opravdu netuším, pro mě je to úplně nová informace, jako pro vás, pro všechny. Já jsem tady zahnutí, ale no, ta informace 2 hodiny stará. Ale jako pravda je, že paní Kořanová, jestli se zahnutí, ano, ale úplně to neumí zařízit, aby se Plaga s Vojtěchem nehádali. To je jako pravda. A ta vláda, říkám, jako ty proklamace. Informace na sítích jsou prostě špatně. Pane Munzare, ten nouzový stav, jo, já nevím, jo, vy říkáte, že to jako určitě ne, že lockdown určitě ne a že se teda budeme očkovat a necháme to běžet. Dobrý, a budeme teda uznávat ty PCR testy, ale kdybyste měli teď jako posuzovat oprávněnost nebo neoprávněnost nouzového stavu, jak byste jako postupovali? Protože já vás jenom garantuju, že za týden tady máme obrovský problém. Nouzový stav je právní rámec pro něco, aby vláda mohla něco udělat. A já jsem se nedozvěděl opravdu informaci, proč. Já znám také informace jenom z médií. Taky jsem zachytil poslední zprávu, že je to údajně kvůli tomu, aby mohli medici nastoupit do nemocnic, ale na to stačí, když v ohrožených krajích. A není pravda to nakupování s tím nouzovým stavu. Hejtman, jestli je to nakupování, já jsem to neslyšel. Protože to obávám je jako jedný věci, jo. Pro diváky jenom na vysvětlení, v nouzovém stavu není potřeba vypisovat výběrové řízení. My jsme si to zažili na začátku první vlny, kdy se nakupovalo velmi chaoticky bez výběrových řízení, i NKÚ na to upozornit, za jaké obrovské ceny tehdy vláda nakupovala ve velkém zmatku. Já bych se nechtěl dožít toho ve zmatku, se. Za vysoké peníze, daleko vyšší než soukromý sektor mnohdy. A já bych se nechtěl toho, aby jsme se toho dožili. Takže já bych nejdřív, než opravdu si budem bavit o nouzovém stavu, tak bych rád chtěl vědět, jako proč to dělá. My říkáme, že lockdown nechceme, chceme lokální opatření, chceme se maximálně vyhnout lockdownu. Rozhodně nechceme, aby se zavírali nějakým prosím vás, já na vás nechci být dneska jako nepříjemný nadmíru přiměřenou poměrům, ale já poslední dobou začínám být trochu nepříjemný. Helejte, co to znamená lokální opatření? Já jsem tohle pochopil, že když bylo ohnisko někde v nějakém městě, že se to, nebo vesnici, obci, tak se to nějakým způsobem lokalizovalo. Ale nezlobte se na mě, jo, ale v době, kdy tady přibývá, tento týden můžeme očekávat 40 000 nakažených denně, tak jaký lokální opatření? Co je to za blbost? Protože to můžete udělat někde u Plavice na dětském táboře, ale ne v okamžiku, kdy prostě se lavinovitě šíří koronavirus Českou republikou. Já to možná vysvětlím ještě jinak. Tady se sleduje neustále počet
pozitivně testovaných. To je to číslo, které si je velmi mediálně známé. Nicméně i díky tomu, že je určitý stav pro očkovanosti v populaci, tak pro nás je velmi důležité, pro každou vládu je důležité, i pro tu odstupující, i pro tu nastupující, je, jaká je, jak vlastně z těch pozitivně testovaných, kolik lidí vlastně skončí s tím těžkým průběhem. Já tomu rozumím, ale co to... A na jibkách. Ale to je málo, jo. Já neříkám, vás, že to... Dneska je 800 lidí na... Pane Soukupe, nevkládejte mi do úst věci, dneska se v nemocnicích nezlobte se, já jsem opravdu historický. Dneska se v nemocnicích objevují nakažení, kteří se nakazili zhruba před 10-14 dny, kde ta situace byla podstatně lepší, než je teď. Ty, co se nakazí dnes, část z nich se objeví v nemocnicích a na jednotce intenzivní péče za 10 nebo 14 dní. Už teď máme 800 lidí na jednotkách intenzivní péče. To vám jako přijde málo, jo? A to jsem... Nebo jako pohoda. To nikdo neřekl, to vykládáte takto vy. Já jsem naopak řekl, že vláda, jakákoliv, a ta ustupující, i ta nastupující, musí udělat preventivní kroky k tomu, aby nedošlo k přehlcení nemocnic. Je samozřejmě špatné, že když kvůli už zahlcenosti nemocnice odkládají výkony u nějakých dalších nemocí, protože to ovlivňuje celkový stav zdravotních opatření, tak mi to řekněte. Obyvatel. My jsme třeba souhlasili s tím plošným testováním, které je preventivní, protože se skutečně zjistí v ten okamžik, že ten člověk je pozitivní a můžou se udělat jako kroky aby byl v karanténě a nehorozil... Jako antigenníma testama, ohrozil další... Antigenníma testama, jo? My jsme zdůrazňovali, že pro nás jsou důležitější PCR testy. Samozřejmě všechno je to otázka jak ceny, protože ty opatření se nemůžou dělat jenom z jednoho úhlu pohledu, ale musí se vidět i dopad do ekonomiky, i dopad do veřejných financí. Já se přiznám, že vám vůbec nerozumím. A když se podíváte třeba na dnešní opatření, test, který dneska můžete mi na to odpovědět? Do vplatnost, no. Tak samozřejmě, že to má i dopad do ekonomiky jednotlivých podnikatelských subjektů, protože pokud uděláte opatření, že někteří neočkovaní nevstupují a nevyužívají té služby, tak samozřejmě je tam snížení možnosti využívat té služby. Kdybych vás dokázal zastavit. A já dořeknu poslední větu. Víte co, udělejte si one man show. Jestli nechcete odpovědět na otázky, neodpovídejte. Dobře, pane Munzare, já jsem se vás snažil jenom se zeptat na to, jaký plošný testování, koho a čím to chcete dělat. A vy si vedete teda monolog a tak... Ve školách i v samozřejmě pro zaměstnance, podnicích. No to už teď to už je, ne? Už je, s tím jsme souhlasili. Jo, no tak jo, tak pojď. Tak a na to testy teda máme, takže nouzový stav není potřeba kvůli nakupování. Já nevím, proč... A ten počet hospitalizovaných... Já jsem tady tu otázku si kladu také, protože to od vlády nebylo vysvětleno. A vy tu vládu chcete nahradit, ne? Až bude jmenovaná nová vláda, tak získá plné kompetence na to, aby mohla rozhodovat. Teď samozřejmě já nejsem členem anti-covid týmu, ani nejsem členem vlády. To znamená, já nemám 100% všechny informace, abych na všechny otázky mohl odpovědět. Já skutečně nevím, z jakého důvodu vláda chtěla nouzový stav. Já jenom jako říkám, že on prezident republiky žádnou vládu nejmenuje, pokud mu nedá srozumitelný vysvětlení, co s tím chce dělat. To je zřetelný. Jo, to je celkem pochopitelné. Jestli bych mohl reagovat. Pane Okamuro, a ten nouzový stav? No tak já už jsem řekl ve svém prvním vstupu, že SPD nesouhlasí s zaváděním nouzového stavu, protože ta plošná řešení prostě nefungují. Vláda v minulosti zneužila nouzový stav k plošným opatřením typu zavírání škol, které prostě od začátku byla nesmyslná. A my právě z toho důvodu jsme přistoupili ke konkrétním krokům v SPD. Zítra navrhnu mimořádný bod s názvem Diskuze o nepřijatelných opatřeních souvisejících s covidovou situací, která jsou neúčinná a hrubě poruší lidská práva. A to jsou jako který. Budu konkrétní. Já vám to hnedka řeknu. Ve sněmovně navrhne mimořádný bod. Za druhé zítra začínáme sbírat podpisy pod mimořádnou schůzi. Za třetí ve stejném smyslu petici zahajujeme, protože já vám řeknu ten důvod například. A ten důvod je například ten, jak to, že opatření diskriminují zdraví lidi s negativníma testama a vylučují je z normálního života, že nemůžou třeba jít do restaurace. Takhle. To je za nesmysl. Když má negativní PCR test, tak je přeci mnohem čistší a je čistý, jak lidé. A můžu vám na tu otázku odpovědět? Zatímco očkovaný, my jsme pro dobrovolnost očkování, ale zatímco očkovaný, tak prokazatelně může přenášet, tak jde doma
čerstvý a platný PCR no. test, tak a můžu vám na to odpovědět, Za prvně je to motivace těch lidí, aby se nechali očkovat. Počkejte, je to zcela zřetelné. Ústava a základní si za druhý o žádné motivaci nemluvím. Za druhý vám garantuju, že jako zavře domů. No tak to za druhý vám garantuju. To je normálně, z vůle tím pádem. Za druhý vám garantuju, že soud tohle opatření stejně schodí a za třetí se zjistí, že jediná cesta je nařízení povinného očkování, úplně stejně, jak na to přišli Rakušáci. Já vám na to odpovím. Věc číslo 4, co uděláme, už to připravujeme, správní žalobu na tohleto, protože že si vláda, která ještě menšinová navíc, bez většího mandát ve sněmovně. A ty restaurace byste nechal bejt, jo? Chce jako zavírat lidi a omezit je, proč jsou zdraví. Teď to je ústavní záležitost přímo. Zdraví mají i negativní test, jenom protože si myslí, že to je lepší. No nezlobte se na mě, to je absolutně protiústavní záležitost. Mě uvědomuje jednu věc, jo, a to, že my musíme nějaký lidský práva osobní prostě dát do pozadí v zájmu jako společnosti a ochrany zdraví. Každej. Tak to prostě je. A další věc je, že podejte správní žalobu, podejte ústavní žalobu a já vám garantuju, že to nevyhrajete. Protože v tom rozhodl i soud pro lidská práva a tak dále. Prohrála. 30 správních žalob. Ano, to kvůli blbě napsaným opatřením, to já souhlasím, bylo to napraveno a tak dále a tak dále. Ale já vám říkám, že přesně tohle, že když tohle děláte, že neustále napadáte opatření, tak přesně podle toho se pochová ta společnost. My neustále napadáme. SPD podalo jednu správní žalobu, tak neříkejte, že my neustále napadáme. Ne, myslím těma proklamacemi v těch médiích a na sítích. Nezlobte se. My jsme podali jednu proti opatření ve školám, že my nechceme zavírat školy. Vy je zavíráte. Chtěl jsem říct ještě jednu věc, že vraťme se k tomu. Já jsem první vstupu představil konkrétní opatření na ochranu rizikových skupin. Neříkejme, že ne. A představil jsem řešení. Vaše řešení vůbec nezafungovaly. A znova říkám, že není možné z hlediska ústavy omezovat zdravé lidi jenom A můžu se na něco zeptat. Mluvíte, pane Okamuro, ale teď je to všechno tím, jak se ty lidi chovají. Ale to není možné. Ale je to tak. My jsme demokraté. Můžu dotázat. Například na pana Volného, který vyšel z vašeho hnutí, co udělal s kampaní. Nezlobte se na mě. Prosím vás, vaši korupčníci v kauze Stoka v Brně, kteří jsou ve vazbě, co to tady vykládáte? Prosím vás, počkejte. Chudák pan Wolf, jo, on měl dostat, otázku k nouzovému stavu. A teď vám, pan Okamura se nám tady vytočil, ale... Já mám normální korektní vztahy jako počkejte, s vámi, pane jako Okamuro, z jiných stran, ale nenapadejte pane na mě. Pane Okamuro, dobře, počkejte, tak chvilku, jestli můžeme chvilku vychodit. Paní Kořanová taky, nechte pana Wolfa, jo, prosím. Ne, mě to jako baví, ale teď nouzový stav, jo. Ale ne, opravdu uznejte, že když posloucháte pana Munzara, který teda říká, že by se měl jako naopak zlepšit přístup lidí do těch provozoven, kde se to teda snaží nějak vláda jako omezit pana Okamuru, který jako zásadně protestuje proti tomu, aby neočkovaní lidi chodili do restaurací a do fitness center a takovýhle věci. Ale já si myslím, tomu, aby tam nemohli chodit. Teď jako uznejte, já znám, že nemám rád Andreje Babiše, to je známý, jo. Ale uznejte, že teď jako zachovali se pracoviště, kde se teda musí pozitivně testovat. Uznávám, že neočkovaní lidé, kteří jdou teď do práce, do šatny, do fabriky, jo, a nemůžou jít potom na pivo, tak je to zjevná disbalance, že jo? Je to jako zjevná disbalance, ale je to cena za to, že se zachová ekonomika v chodu. Jo. Tady na druhou stranu opravdu omezíme biznis restaurací, opravdu omezíme možnost lidí, kteří očkovaní nejsou, chodí do restaurace, do fitness centra. A to má pan Munzar naprostou pravdu, že pak těm provozovatelům musíme nabídnout nějakou kompenzaci, protože mají prostě stíženou pozici. A tahle vláda evidentně další krok jako neudělá. Jo. A teď jedna věc. Já si myslím, že žijeme prostě v hrozně těžké době, teď myslím ty politický. Já si myslím, že klíč je na Pražském hradě. Pan prezident by měl co nejdříve pověřit prostě nového pana premiéra. Musí tady vzniknout nová vláda, protože stará vláda, ať si říkáme, co chceme, když víme, že končíme v nějaký práci, tak i když budeme mít to nejlepší svědomí, prostě to neděláme dobře. Já si myslím, že pan minister, ten už se vidí ve Finsku a ten to, co říká, já bych řekl, že trošku opakuje to, co mu říká paní hlavní hygienička. A neříkám, že souhlasím, nesouhlasím, ve vládě je rozkol. Pokud pan prezident pověří novou vládu, nová vláda ponese odpovědnost, náš anti-covid tým. Ale a já jsem přesvědčen, že... No, vám to řekl?
Teď on vám řekl, že tam nechce Lipavského, že si s každým chce promluvit. Taky jsem ale vám řekl, že právě na Hradě leží to jádro toho problému. No jo, ale no počkejte, ale teď... Pokud se to udělá... Ne, já mluvím právě o té aktuální situaci. On vám řekl, Miloš Zeman řekl, že žádnou vládu tady pověřit nebude, že příští pátek pověří teda pana Fialu, jmenuje ho předsedou vlády a vládnou bude Andrej Babiš demisi a že si pak chce promluvit s každým ministrem. Lipavského tam nedá, pravděpodobně tam nedá ještě někoho dalšího a potáhne se to nejmín do Vánoc. Takhle to prostě je. To je sice možné, ale přece si nemůže pan prezident na svědomí potom tady osud národa a zdraví a smrt x lidí. Protože já si myslím, že v tuto chvíli je to o tom, kdo tady vládne. A to já prostě nechci dávat za vinu Babiše. Ale on vám prostě, že on ten, ale prostě no. Ten stav se podívejte, teď tady jsou dvě skupiny, které se vlastně dohadují, je tam přestřelka skrz média, nikdo to neřeší. Já si myslím, že pan Adam, který prostě Adam Vojtěch není zdravotník, tak prostě to ministerstvo logicky nemůže vést odborně. Mimochodem, myslím, jak myslíte, že by ministr měl být jako, že jako nejlepší doktor by měl ministr zdravotnictví, nejlepší. Jurečka je na MPSV, by the way. A nejlepší policajt ministr. Já si myslím, že to není vůbec špatně. Ne, opravdu si ale to myslíte. To já taky neříkám, jenom s tou odborností. Samozřejmě, jako jsou i stokrát lepší manažeři na místech ve zdravotnických zařízeních než lékaři, který to vidí po své straně. Ale v tuto chvíli, co se týká toho covidu a toho, co se zde probíráme a prožíváme, tak ten náš anti-covid tým, který je, no. Tak já když jsem viděl ty odborníky, jsou to fakt lidi, kteří jsou na pravých místech. Jo. Já vám rozumím, že mi řeknete, a proč se nebaví třeba teďko se současnou vládou? No nezbaví se proto, protože současná vláda prostě není ochotná vlastně jakoby naslouchat těm našim a používat jejich implementační nástroje. Dobře, pane Munzere, hlejte, já to vám tak. Do toho nechci to mluvit, jo, ale vůbec. Prezident vám tu vládu jako nemenuje mimochodem s odůvodněním, že nemá od vás jasný plán, co dělat s covidovou situací. Tohle bude nepochybně argument prezidenta republiky. Já vám to říkám jako dopředu a řekne vám to za týden. Tak já nevím, jestli to řekne, já jsem teda takové vyjádření od něho neslyšel a naopak jsem slyšel, že chce pověřit předsedou vlády a vlády je pana Fialu, že chce jmenovat vládu, možná má výhrady k jednomu členovi vlády, což řekl veřejně. Nicméně já si myslím, že i pan prezident by měl respektovat výsledky demokratických voleb a poměry ve sněmovně, které jsou dneska jednoznačně dané. Ale on řekl, že přesto nepojede vlak přes to jmenování toho ministra a Petr Fiala říkal, že ustupuje. Nebude. To je přeci zřetelný a ta situace se bude takhle táhnout týdny. Jako je, tak je, že jo? Uvidíme, ono je to také jedna věc jsou vyjádření i pana prezidenta v médiích. Druhá věc je, jestli z nějakých diskuzí vzejde třeba změna nějakého názoru. Já bych to nechal ještě... A u koho? U pana Fialy? U pana prezidenta. Já bych to ještě nechal na těch jednání. Každopádně výsledek voleb je jasný. Já vás nechci nějak zklamat, ale to se určitě nestane, pane Munzere. Výsledek voleb je jasný. Většina ve sněmovně je jasná a udržovat tady dlouhodobě vztah, že tady vládne vláda, která vlastně je v demisi, už nemá důvěru v poslanecké sněmovně, aby předkládala návrhy zákonů, o kterým rozhoduje ve sboru, posílám do sněmovny, když nemá ve sněmovně většinu, tak to vede jenom k dalším krizím. Pane, vy chcete naznačit, že covidová situace je vaše kladivo na prezidenta, jo? Že říkáte, my vám nic neřekneme, tak nás jmenujte a uvidíte. Jo? Já vůbec o covidu v souvislosti se jmenováním vlády jsem nic neříkal, to jste vznesl vy, tuhle otázku, že pan prezident nám to tam co za týden řekne. Já si myslím skutečně, že tady naše republika má spoustu problémů, my nejsme jenom v krizi covidové, ale máme další problémy, je potřeba, aby tady začala vládnout s důvěrou, která si ponese 100% odpovědnost potom za svá rozhodnutí. A nemáte pocit, že když jste dávali to programové prohlášení nějak, že tam o tom covidu nic není, že to byla chyba trochu? No jasně. Ano. Tak, ne, že tam jste napsali, že se budete jako vyrovnávat s následkama krize, ale vyrovnávat s následkama se logicky můžete, až ta krize není a ona je, že jo, tak, no. Jenom, tak nemáte pocit, že se to nějak to zbrkalo? Programové prohlášení, respektive to prohlášení koalice je na 4 roky, já bych možná ještě vysvětlil divákům jednu věc, to je v koaliční smlouvě, je nástin programu, který se bude ještě dopřesňovat v programovém prohlášení vlády, ze kterým vláda tradičně přijde do sněmovny si požádat o důvěru. Pane Okamuro, vidíte jako, napsa, budu to 4 roky svátit jako, na Babiše. Že tady debata jako je celá zřetelná, že teď klídek pohoda, volby jsou za námi, zapomeňte.
No, tak řekněme si to zase popravdě. Jo. Ono v tom připravovaném vládním prohlášení skutečně nejsou zmíněny dva základní okruhy, které zajímají všem lidi nejvíc dneska. A to je zdražování a situace kolem covidu. Vy jste to tam prostě nenapsali, přestože jsou to zásadní věci a skutečně oprávněně si občané myslí a spoustu mi taky píše, že prostě na to nemáte řešení anebo se ho bojíte říct, ale takže by bylo dobré to tam férově dopsat, jaké jsou vaše řešení. Souhlasím s tím, souhlasím tady s panem Wolfem, že je potřeba, aby co nejrychleji nějaká vláda převzala plnou odpovědnost za vyřešení zdražování, nejenom potravin, ale i energií, to, že je potřeba. A jak se řeší jako z vládní pozice zdražování? To mě nějaký zajímá. To je výborná otázka, nebudete mi skákat do řeči? No, když nebudete mluvit dalších 15 minut, tak 15 ne. Minut ne. No tak na zdražování. Tři třeba. No, pochopitelně. Tak to zdražování probíhá nejvíce ve třech oblastech a řeknu přesně ty tři. Zdražování energií, zdražování bydlení a zdražování potravin. Zdražování potravin je potřeba zpátky pracovat na návratu potravinové bezpečnosti a soběstačnosti v základních potravinách, které lze produkovat na území České republiky. A to se stihne, jo, za tři roky nebo? No tak asi bychom už měli začít zvládnout, že SPD na to upozorňuje už celá léta. Ne, že jste říkal, že chcete řešit ty ceny. Akorát tím, prosím, že budete vás, říkat, tak, že lékem na zdražování potravin je potravinová soběstačnost. Tak za A je to komplex všech tří věcí, ale jestli nezačneme. Když byly v loni český jabka v supermarketu, byly za 40 Kč za kilo, jakmile došly, tak okamžitě z dovozu za 90. A prostě, kolik byly u vás na jarmarku? Vidíme to všichni. No, 4. To si teďka z hlavy nepamatuju. Druhou věcí je bydlení. Jo, to znamená vytvořit, aby český stát měl přímý vliv na agrární politiku, abychom samozřejmě mohli být konkurenceschopní a nabídnout lidem levnější potraviny, nikoliv na základě pokřivení dotací z EU, kde vznikají jenom problémy a pak se to zdražuje. Vy v loňském roce na jaře ve Španělsku dali covid a snažili se nám základní zelenina a ovoce, protože vlastní nemáme. Řeknu zbylé dvě oblasti. Bydlení, ale rychle. Bydlení. Je potřeba znovu podporovat obecní nájemní bydlení, družstevní bydlení, jasný. Pracujícím lidem dát. A zastropovat ceny energii. Pracujícím lidem dát například bezúročné půjčky. Tím zvýšíme konkurenci na trhu bydlení, protože dneska jedinou alternativou, co vláda nabízí, je komerční bydlení. A to je tím pádem drahé. Dobře. A energie v každém případě udržet a vrátit energetickou bezpečnost, soběstačnost, odmítnout zelený úděl EU. Ano. A dostavět jaderné bloky, byť nejsem nějakým zastáncem jaderné energetiky. My bez jaderné energetiky nedokážeme víc, co by stačilo zemí. A zelený úděl EU, to se bude pouze zdražovat, protože ty elektromobily v roce 2035 občani ani mít nebudou. Nějaký táta z vesnice. Ono to stejně není k dostání teďko. Dobře. Počkejte, ono je to 2035. Takže krátce řečeno, SPD má konkrétní řešení na zdražování. A teď jsem zvědavý na vládu. Tak a teď pojďme k těm cenám možná. Ta inflace opravdu je jako dramatická. Tady víme, že ten problém státního rozpočtu, který je teď 376 miliard, bude eskalovat, protože všichni se shodují na tom, že přijdou mimořádné výdaje s covidem. To znamená, ta situace se bude zhoršovat, nikoli zlepšovat. Výkon ekonomiky nebude teď stoupat, to je jako zřetelné. Ta situace se bude zhoršovat. Do toho opravdu přichází vlna zdražování. Vidíme to v podstatě na každém kroku a nejde jenom o ty energie, nejde o bydlení, jde prostě o všechny ostatní složky. A je pravda, že teď vaše vláda moc tak jako čeká na to, kdy padne ten startovní výstřel. Uvidíme, co udělá prezident. Prostě to nevíme. Nastupující vláda si s tím jako podle mě taky moc poradit neumí, protože si dala zákaz zvyšování daní a chtěla nějak šetřit na provozu těch ministerstev. To se mi nezdá úplně jako srozumitelný. No já si hlavně myslím, že není reálné, aby budoucí vláda ušetřila to, co v podstatě hlásá teďka na sociálních sítích a v médiích. Ale to je jiná věc. Já bych chtěla jenom říct, že ta inflace roste díky poptávce a díky nabídce a je hlavně dovezená. Jako, je to v podstatě nějaký stav, ten stav se pravděpodobně ještě zhorší. Já nevím, jestli si pana Okamura uvědomuje, co vláda s tím může dělat. No pramálo. Ona má dvě možnosti. A to je buď omezit tedy výdaje vládní, anebo prostě snížit DPH. O obojím se mluví. Ale bude to podle mě těžko realizovatelné, takže to je jedna věc. Já se vám některé druhá věc je popsal. Ano, a já s nima dílčí, ano, ale právě proto chce kombinaci těch různých kroků. Nezvyšujte hlas, protože já i s mnohýma souhlasím. Ne, já nezvyšuju, jako sedíte 5 metrů ode mě. Okay, jenom říkám, že s většinou jako souhlasím. Takže ono je velmi těžký, aby s tím vláda něco dělala, protože těch možností moc není. Kdo s tím něco může udělat, je centrální banka. My už jsme tady zaznamenali v podstatě její reakce a zvyšování úrokových sazeb. No.
Myslím si, že všichni ekonomové, co jsem četla jejich proklamace, jsou z toho trošku překvapení. Já osobně si myslím, že to nebyl úplně dobrý krok, vzhledem k tomu, že Evropská centrální banka je na 2%. Jo, to je známý. Ona ministrině financí říkala, že to je jako blbej krok, že s tím dusí ta ekonomika. Možná to měl ještě přidusí tím covidem, což je asi jako i pravda, že ta ekonomika začne ztrácet vliv. To je asi i pravda. Ano. A teď jenom tady řekl pan Okamura, já se na to trochu jako přiznám alergicky na to téma, dostavba těch Dukovan. Jo. Já jako asi s tím celkem souhlasím. Jo. Jedna energetika je jako neuhlíková, asi to není obnovitelný zdroj, ale asi s tím i souhlasím. Akorát my s tím asi souhlasíme všichni, že jo, s tou jedenou energetiku. Akorát v zemi, kde rekonstrukce jedné dálnice trvá jako 12 let, si vůbec nedovedu představit, jak postavíme jadernou elektrárnu v dohledný době třeba, a teď v dohledný době mám na mysli třeba 25 let, jo. Já si to vůbec nedovedu představit. To znamená, že ty řeči o tom, že je to jako řešení naší energetické krize, to je podle mě úplná hloupost. No tak... Já nevím, D1 dostavovali 12 let. Jo. To já myslím, že i trvalo delší dobu, ale tak ono je to taky díky zákonu se liniovým stavbám, stavební zákon a tak dále, tak doufám, že tím, že tohle se podařilo přijmout, byť teď se obávám, že budoucí vláda nebo vládní koalice z toho udělá paskvěl. Už úpravy. Koukala, úpravy. Omlouvám se, úpravy, ale udělá z toho kočko psa, omlouvám se. Ne, my jsme se o tom bavili tady minule. Protože vy část, vy to rozdělíte. Bude z toho v podstatě nic, protože část pojede podle starého stavebního zákona a pak vejde v platnost. Ale ministrině dostalo. Já jsem tak jako najel do toho stavebního zákona, protože to chci s panem Wolfem, který je pražský zastupitel, a Praha je jako s těma stavbama jako na štíru jako dlouhodobě. Vy jste zastupitelka města Plzně, což je jako podobná situace. Tam to taky nemáte zrovna jako růžový, ať se to týká bydlení nebo čekoliv dalšího. Nemáte cyklostezky. My máme spoustu cyklostezek, akorát po nich nikdo moc nejezdí, ale to nevadí. A teď ten zákon o těch stav, já to, ten stavební zákon, tam má vzniknout nějaký stavební úřad, ale on, já jsem dneska zjistil v novinách, že to pořád jako běží, já jsem na to tady upozorňoval, že sice nastupující vládní koalice říká, že tu účinnost jako odloží, akorát ministerstvo si toho nevšímá, pořád tam běží výběrový řízení na toho ředitele a takovýhle věci. Neříkáte to přesně, kdybyste koukal na otázky Václava Moravce, na který já jsem vydržela včera chvilku koukat, byť na ně zásadně nekoukám, nebo včera byl neděle. Tak tam to je tak, že v podstatě vznikající vládní koalice a stávající vládní koalice s nějakým způsobem dohodli. Vy to určitě víte, protože jste tady říkal, že to tak není. Domluvili si, že vznikne nejvyšší stavební úřad, což mě teda přijde fascinující vzhledem k tomu, že neustále jako vznikne? Opozice. Já si myslel, že vznikne. Ne. On vznikne v tom zákoně, ale my říkáme, že ho pak zrušíme. Nechte mě to doříct, není to pravda. Podle dohody, o který já vím, nemůže vzniknout, nebo nevznikne z toho důvodu, že budoucí vláda nebude schválen státní rozpočet, což znamená, že pokud bude provizorium, tak ani nemůže ten nový úřad vzniknout. Nicméně výběrové řízení, první kolo už proběhlo. Myslím, že dneska vláda bude schvalovat nebo vyhlásit druhé kolo výběrového řízení, akorát, že teďka nebude ten nejvyšší stavební úřad, ale bude to v podstatě sekce pod ministerstvem pro místní rozvoj. A pane Wolfe, to je poslední informace, kterou mám. Tak já se omlouvám. A počkejte, a ono opravdu to jako vznikne a pak se to jako ano, zruší. Tak, jestli můžu. Protože zákon je zákon, vznikne. To, co tady říká paní kolegyně, tak to už je úplná absurdní věc, jo, protože pokud je zákon, tak má být naplněn, takže nemůžeme něco, že jsme v mezičlánku něco rušit a neudělat. Pokud je zákonem dáno, tak má vzniknout. My jsme proti tomu, aby vznikl jeden stavební úřad. A už se kupují auta a počítače. Doufám, že se nekupují. Nezlobte se na mě, ale včera s paní Dostálovou tam byl pan Polčák z hnutí STAN a ten Evroposlanec, ale pokud došlo k nějaký dohodě, tak já to beru jako prostě relevantní informace. A počkejte, tak dobře, a teď já se na to chci ještě zeptat pana Okamury a pana Munza. Hejte, a ten úřad, od 1. ledna má být úřad, máme konec listopadu. Takže já předpokládám, že už se nakupují auta, počítače, dávají se dohromady baráky a všechny tyhle ty věci, ne? Tak já myslím, že chvilku jsme se tady bavili, že Temelínce bude dostavovat 25 let, pokud budou nějaké bloky, tak myslím, že podobně je to s tím ministerstvem, s tím stavebním úřadem. Ale ten stavební úřad, pokud vznikne, tak já věřím, že zatím vznikne na papíře. A ve chvíli, kdy tady prostě bude většina, vlastně mohla bude zasedat, tak jeden z prvních zákonů, který změní a upraví, je právě tenhle ten. Vy jste poslanec. Ještě si můžu poslední věc. Ne, že do Vánoc už jsou jenom 3 týdny. No,
do konce roku se to podle mě nestihne. Možná, jestli pan poslanec ví, ale tohleto si myslím, že se nedá stihnout, protože zákon je zákon. Ne, právě, ale do Vánoc jsou tři týdny. Ve stavebním řízení. Ne, do Vánoc jsou tři týdny. A ten zákon, ten úřad má vzniknout 1. ledna. Jo, to se musí stihnout do Vánoc, nebo se ten úřad musí zřídit, protože pak budou popotahovat tu ministrině, že jí to zákon nařídil a ona to jako... To, co my chceme, je odsunout účinnost zákona. I v tom našem návrhu, který jsme přišli ještě před volbama, který minulá vládní koalice zamítla a proto vznikla tato podoba, kterou nechceme, ne, ale... je vnik centrálního volebního úřadu na všechny. Stavebního úřadu na všechny. My jsme chtěli, aby zůstaly na obcích tyto já úřady, ale vzniknul, ale mohl být centrální úřad na ty základní liniové prioritní stavby. A to předpokládám, že zůstane. To bylo i v tom našem návrhu zákona. Ale už máte jenom 3 týdny. Odložíte o rok, já tomu rozumím. Takže vy v podstatě uděláte stavební úřad na ty velké stavby a pak uděláte druhý stavební zákon prostě na ty. Já tomu rozumím, ale pro mě to není to jako v pořádku. Jeden zákon. A ten úřad, pane Munzare... Činnosti první instance, tak pojede to podle jiného zákona. Vy jste tady všichni vytačíte, ale ten úřad teda vznikne nebo nevznikne? Pokud nebude provizorium, tak ano, měl by vzniknout dle zákona, který byl schválen. Ano, a pane Munzare, a co s tím uděláte? Vznikne? Pokud se odloží účinnost zákona, tak sice od 1. ledna, od 1. ledna papírově vznikne, ale samozřejmě, že potom nebude novou vládou úplně všechno naplněno, aby se to pak zrušilo. Takže ten zákon nebude naplněn. Novela zákona, kde to zůstane na jednotlivých... Pane Okamuro, jestli můžu poslední větu. Ono, kdyby jsme se do této situace vůbec nedostali, kdyby stávající vláda to neprotlačila na sílu těsně... Můžete toho nechat. Pane Munzare, je 7 týdnů po volbách. Před volbami jste říkali, že ten zákon se posunul v účinnosti, tak já se ptám na jednoduchou věc. Aby se posunul v účinnosti, tak se v příštích 3 týdnech musí sněmovna usnést na tom, že se posouvá účinnost toho zákona. To je jedna jediná věta, že do přechodných a závěrečných ustanovení zákona se vkládá, že se účinnost posouvá o 1 rok. To je jedna jediná věta. Uděláte to za ty 3 týdny nebo neuděláte? Já doufám, že do Vánoce něco stihne 100%, to, ale tahle ta věta se tvrdím, pane Okamura, nemůžu to říct. Dobře, pane Okamura, rozumíte tomu? Já už vůbec. No, já se přiznám, že tomu vůbec nerozumím. Já to zjednouším pro občany, o co tady jde. Tady je bývalá vláda a nastupující vláda se hádají o stavební zákon a stavební úřad. Já vám řeknu, je to otřesný, že v tom novém stavebním zákoně a SPD to podpořilo je například, že se zkracuje zásadně stavební řízení pro občany na pořízení vlastního bydlení. Vzniká tam takzvaná fikce souhlasu například, že když vám stavební úřad do 3 měsíců u soukromé stavby neodpoví, tak to znamená absolutně souhlas. A tihle ti policejní strán zase tady zdržují občany o toho, aby si mohli levně pořídit vlastní bydlení. Dneska se čeká asi ne. V Praze mimochodem, u velkých developerských projektů trvá vyřízení stavebního řízení i přes 10 let. Mimochodem je to jeden z důvodů, proč jsou tady drahý byty. A místo, aby vy jste se tady dohodli, vy z bývalý vlády a z budoucí vlády, a já na to apeluju, my jsme opoziční strana, konečně pracujte pro občany. Ne, počkejte, pane Okamuro, paní Kořanová, úplně poslední slovo, paní Kořanová. Hlejte, ale v tomhle ta předchozí vláda opravdu nejede. Jo? Pokud vy jste si protlačili svůj zákon, to je pravda, opozice s tím nesouhlasila, opozice se teď vyměnila role, akorát, že zcela evidentně opozice není schopná to, co říkali, že tu účinnost posunou udělat. Já jinak si to už... Ale hlavně obětí je občan ve finále. Obětí je občan, který chce levně stavět. Já s vámi, pane Okamuro, naprosto souhlasím. Jenom říkám, ta dohoda zní, podle, říkám, paní Dostálová nad panem Polčákem, vím, že ta pětikoalice nová i stará se domluvili, že se neodloží zákon jako takový, to znamená celý, ale jenom část. Což znamená, že ty velké stavby, dálnice pojedou podle nového zákona, ale to ostatní podle starého zákona, což bohužel znamená to, co říká pan Okamura. Tím bych tuhletu debatu ukončil. Dámo a pánové, přesluhujeme už o 3 minuty. Já vám moc děkuji za to, že jste přišli. Hezký večer. Děkujeme. A vám děkuji za pozornost.